Nemám ani formu bez mikrofonu. Já jsem zvyklý hrozně běhat a nemám rád dušky. Tak já jenom, než se představím a začnu, tak tady vám ukážu, jak sníknou dále letecký snímky amatéři jako já. Ten mobilní telefon v krabičce na jídlo, který pověsíte pod ultralight. A když se to pak snažíte sundávat kleštěma, tak mechanici od ultralightu jsou strašně nervózní. Snímky to dělá ten fantasticky rozmaznat. Tak já budu tady vyprávět o tom, jakým způsobem můžete vlastně sbírat data z různých typů senzorů pomocí mobilních telefonů a pak ty data prezentovat někde typicky na mapách, to je docela zajímá. Štěpán Bechyňský, jsem z té nejzlejší korporace na světě z Microsoftu a mojí práci je vlastně technické vzdělávání vývojářů. A nebo v chvílích dělám různé novinky, takže jsme před rokem začali měřit kvalitu povrchu dálnic. Bylo to vlastně v době, kdy jsem měl začít opravovat D1. Tak ten pán, kterého tady uvidíte mluvit po mně, Honza Cibulka, za mnou přišel, jestli jsme nějak nebyli schopni vlastně změřit D1 kvalitu toho povrchu a porovnat to s tím, jaké jsou vlastně plány oprav. Jestli to prostě nějakým způsobem prostě odpovídá. Výsledek vám můžu říct rovnou, to, co my jsme naměřili, opravdu odpovídá plánům oprav. Až Honzu Cibulku obvinili z toho, že to podlužité podvod a že to prostě to udělal schválně, že chtějí prostě být řízení silnic a dálnic a stříc. Jak vůbec něco jako to začít měřit? První zařízení, které jsme vyvinuli, tak vypadalo nějak takhle, určitě tam budete poznávat dílky z Merkura, určitě tam poznáte antenku GPSky a bylo to postavené nějakým jednočipovým počítačem, o nich tady ještě budu mluvit. Bylo tam připojená GPSka, bylo tam připojen nějaký akcelerometr a display, tak vlastně, aby jsme viděli, co se tam jakoby nějakým způsobem děje. A chtěli jsme to udělat jako jednoduchý data logger, znamená všechny data ukládat prostě na nějakou SDK. Tohle řešení se neukázalo jako úplně optimální z mnoha důvodů. Na ten displej se nám vešlo málo informací. Ta GPSka hrozně dlouho trvala, než se chytla, protože to bylo prostě opravdu klasická GPSka, samozřejmě to může dlouho nějakým způsobem dlouho startovat, takže tohle zařízení jsme zavedli. Nehledě k tomu, že si ještě Honza Cibulka myslel, že kromě vibrací, tam akcelerometr, že kromě vibrací, že chce ještě měřit hlučnost toho povrchu. Překvapivě pomocí akcelerometru můžete měřit kvalitu silnic a odpovídá to jedné z mnoha norem, samozřejmě to měření jak jsme dělali, žádné normě neodpovídalo, ale i akcelerometry se pro tohle použití oficiálně používají. Honza pak vymyslel ještě jedno zařízení, které vidíte tady po pravé straně na té lokejní opěrce v autě. To bylo postaveno na, možná poznat tady ten úček, do kterého vede modrý kabel. Ne, ten vlevo té, že ale do čeho vede na té straně. Raspberryčko. Takže Honza si udělal, zkusil na to použít Raspberry. Tam se ukázalo, že to je v celku technicky náročné řešení na to, jak člověk potřebuje mít zasíťovaný auták. Nevím, jestli jste někdy jezdili z mobilní sítí uvnitř auta, kterou jste si tam sami museli postavit. Takže to nám jakoby úplně taky nevyšlo. Bylo tam prostě strašného zapojování. Ten důvod, proč to Raspberry Pi nebylo proto vhodný, je velmi jednoduchý. Je to moc komplexní počítač, na kterém běží prostě komplexní operační systém. Takhle pak vypadalo to měření, tohle je na 26. když se dobu k Sázavě, tam ten povrch teda už teď nějakým způsobem sfrézoval, ale to bylo strašný, všechny opravdu pocit, že jde po pražci. Tak, nakonec jsme skončili u řešení, které bude využívat mobilní telefon. A ten důvod využití mobilního telefonu je velmi jednoduchý. Já plno senzorů už to mobilní telefon mám. Ten mobilní telefon má datovou konektivitu typicky, takže já jsem schopen ty data třeba někam odesílat online a zpracovat vlastně online. Ten telefon zná svoji polohu, aspoň nějakým způsobem, a jedno, jestli tu polohu berete prostě z GPSky, nebo se snažíte lokalizovat pomocí Wi-Fi, což v nějakých hustě zabydlených oblastech by může na některé typy měření prostě stačit, případně můžete používat pro zaměření toho telefonu BTSku, Samozřejmě pokud jste zaměření pomocí BTSky, tak tam ta chyba mimo velké aglomerace je v jednotkách kilometrů, což asi trošku k ničemu, ale teoreticky je to jedna z možností. Další důležitá věc, co máte v telefonu, tak je přesný časový údaj, což se může při měření hodit, což s tím mají typicky mikrokontroléry problémy. A máte tam k dispozici samozřejmě relativně veliký displej, na který můžete zobrazovat plnou hodnotu, tak abyste prostě viděli, co se vám přesně děje. My jsme použili telefon z Windows Phone, ten důvod tam byl překvapivě ryze technický, když jsem z Microsoftu, tak každý telefon z Windows Phone má v sobě GPSku, což po ostatních výrobců nemusí úplně platit. Hlavně ta mapová služba je součástí toho operačního systému, mám tam k dispozici offline mapy. Takže nemusím pro to stahování map a nějakou tu vizualizaci v reálném čase, já si nemusím nikdy nic dostahovávat, prostě já ty mapy mám přímo v tom telefonu. A pro vývoj aplikací můžu použít simulátor GPSky, takže jsem schopen si simulovat jízdu autem, chůzi člověka po nějaké předem dané trase, abych si prostě uvěřil, že mi ten telefon, že mi ta aplikace funguje. Já jsem prostě nikde nemusel prostě pobíhat s nehotovým softwarem po venku a ladit ty chyby nějakým způsobem na kole někde v parku. Tak. Jak už jsem říkal, kromě akcelerometrů, který mám samozřejmě v telefonu, my jsme k tomu potřebovali připojit hlukoměr. Což je zařízení, který v telefonu nemám, teoreticky bych tam mohl použít ten mikrofon, ale musel bych třeba umísťovat ten telefon vně auta, nehledě k tomu, že mikrofon vám s tím má nějakou frekvenci, musel bych to předpočítávat na akustický tlak, tedy na hluk, což je prostě nějaký složitý zvučný proces, takže bylo jednodušší vzít hlukoměr a nějakým způsobem ho k tomu telefonu připojit. Ty možnosti, jak něco připojit k mobilnímu telefonu, nějaké externí zařízení, jsou v podstatě tři. Je to Wi-Fi, to znamená, na tom externím zařízení si normálně rozeběhnete server, nebo si server rozeběhnete prostě v tom telefonu a prostě sypete tam data. U těch Wi-Fi je asi nejzajímavější to, že můžete komunikovat velmi snadno s více zařízeními, což u těch ostatních možností, typů komunikace možné není. Bohužel Wi-Fi vám strašně žere, takže ve chvíli potřebujete třeba něco vně auta, abyste museli tahat kabeláž, nebo byste to prostě pohánět třeba z baterie, že vám to prostě nemuselo vydržet. A typicky Wi-Fi moduly, které připojujete k nějakému externímu hardwareu, bývají v celku finančně náročný. Vám se můžeme bavit o částkách, že jeden ten modul může stát minimálně 3 000. Představte si, že pověsíte auto, třeba byste tam 4-5 takové zařízení, by to mohlo docela líp. Další možnost je použití USBčka. Opravdu, že na USB připojíte ten mobilní telefon a posíláte mu tam nějaký data. V tomhle jsou v tuhle chvíli u mě jenom Androidy, je na to speciální SDK, jmenuje se to ADK, ten software, kde vám vlastně umožní použít nějaké externí zařízení a přes USB tlačit do Androidu prostě data. Tohle podporuje jedna verze Arduina a potom zařízení, ten mikrokontroler Arduino, jmenuje se to Arduino Mega ADK, takže to je jeden hardware a ten druhý hardware, který tohle podporuje, který umožňuje komunikace s těmi senzory, tak je potom, jmenuje se to Jojo, ta destička, IO, takže to je jako další možnost. No a asi to, co je v tuhle chvíli nejuniverzálnější, cenově dostupný a opravdu jednoduchý na použití, tak je Bluetooth. Takže vám vlastně stačí udělat převodník, nějaké mám nějaké senzory, si sbírám data, a vy si uděláte převodník na Bluetooth. A ty data prostě přes ten Bluetooth vám tečou do telefonu, tam si vezmete ty data z GPSky, nějak si to zpracujete, buď to vkládám v telefonu, nebo to prostě online vysílám někam ven a prostě jsem to schopen zpracovávat všecko online. Nevýhoda toho Bluetoothu se jedná dosah. Tohle by třeba s pokrytským auto by asi šlo, ale pokud s tím třeba s autobusem by mohl být teoretický problém. Ale velký problém Bluetooth je, že jste schopni, je ta komunikace vždy jedna k jedný. Mám jeden telefon, jedno Bluetooth zařízení, nemůžu tam prostě připojit víc. Kdežto u té Wi-Fi tam to můžu připojit nějakým způsobem. Takže výsledkem bylo takovéhle zařízení, které jsme zbastlili. To vpravo nahoře je rukoměr, ty data mi načítá nějaká elektronika, která je schovaná pod tou modrou destičkou, vy tady uvidíte nějakou ukázku na chvíličku. A jsme tam měli čistě jenom dvě diody, zelená svítila, když to bylo v pohodě všecko, červená svítila, když se to tam někde zakouslo. A ta potvora, co vidíte po levé straně, tak to je vlastně ten Bluetooth modul. Já jsem jenom bral data z rukoměru, předzpracoval a posílali se vlastně do toho Bluetooth zařízení. A na druhé straně ty data vlastně četl mobilní telefon a nějakým způsobem se to potom zpracovávalo a ty vlastní finální vizualizace dělal tamhle Honza Cibulka. Tak, pojďme se na to podívat, pozval se tady programátor. Super, tady ostatní jenom neodlete. Tady já teda používám tady maličko tu vlastně tu technologii, kterou jsme použili pro zpracování těch senzorů, tak je věc, která se jmenuje .NET mikroframework. .NET mikroframework je, když to hodně přejmenu a zjednoduším, open source operační systém od Microsoftu uvolněný pod licencí Apache 2 pro jednočipový počítače. Jednočipový počítač je tato součástka, tohle z toho, na co teď ukazuju, víte, že to je velký jako ne, tak je počítač. Má to vstupy, výstupy, operační paměť, početní jednotku a tak dále. Tohle to celá malá potulka je počítač. To, co je kolem, tak jsou už jenom nějaké periférie. A tady vevnitř v tom vlastně běží .NET jakožto operační systém. Je to velmi jednoduché na programování, na některé věci se to úplně nehodí, není to jednotlivý systém, ale na takovouhle, na takovou sběr dat tohoto z toho typu to bohatě stačí a hlavně to hrozně jednoduché. A já tady mám pro vás připravenou ukázku, kde já mám připojený nějaký jednoduchý displej a mám tady barometr, pardon, teploměr s vlhkoměrem. Je to jakýsi stavebnicový systém, který je určen, který se jmenuje Gadgeteer. Je to produkt Microsoft Research, je to určeno celý, je to open source, samozřejmě po stránce softwarové, ale možná si všimněte tohle z toho loga tady, které teď ukazuju. Máte tohle logo? To zubený kolečko. Potkali jste se s tím někdy? Ano, je to open hardware. Takže jako je open software, tak existuje i open hardware. Takže vy si můžete třeba tu desku, kterou tady používám, si můžete stáhnout výrobní dokumentaci a vyrábět si ji sami. Jo, samozřejmě je to trošku něco jiného, dělá open hardware a open software, protože ten open hardware na to potřebuje takového vybavení, že většinou to člověk pak jako normálně kupuje, ale je tam ta možnost, samozřejmě můžete hledat, reportovat chyby, vylepšovat to a tak dále. Funguje to stejně jako software, akorát na to fyzickou podobu. Takže je to nějaký stavebnicový systém, kde si vlastně jenom řeknete moduly, který chcete použít. Tady vám to řekne, jak to máte zapojit a pak už si jenom vlastně naprogramujete, co to má dělat. Ten systém komunikace s tím Bluetooth je velmi jednoduchý. Z hlediska počítače se to chová jako sériová linka, takže vy tam jenom nějaký data zapisujete a na druhé straně ty data vlastně čtete vlastně ze sériové linky. Ten způsob komunikace je tady opravdu velmi, velmi jednoduchý. A co se týče praktické ukázky, tak tadyhle vidíte, mám postavenou nějakou jednoduchou metalstaničku, máme tady 42% vlhkost, 24,9 teplotu. A pokud jsem někde neudělal v kódu chybu, tak vám mým dobrým zvykem, by se nám to mohlo za chvíličku spojit dohromady. Tak vidíte, že mi tam přestala bliká dioda a teď vlastně ty data, co vidím tady na tom displeji, teďka má se přenáší mobilní data. A tímto způsobem já velmi snadno jsem schopen prostě v terénu sbírat data z různých typů senzorů, aniž bych musel mít nějaký sofistikovaný, drahý zařízení, prostě vezmu senzory přes sériovou linku, na který napojený Bluetooth, jsem to schopen sypat do telefonu, tam dál zpracovávat, takže ten telefon má několik řádů vyšší výkon, než tady prostě ta potvora, která má pár kilobajtů paměti. Ale na to, aby mi pozbírala data, nasypala mi je do telefonu, mi to v podstatě bohatě stačí. No a výsledkem těch měření pak byly takovéhle, nebo jeden z výstupů byly takovéhle mapy, tohle teda není D1, tohle je D11 do Hradce Králové, ta horní, to je dálnice, ty čáry jste asi pochopili, nahoře vidíte vibrace a dole vidíte vizualizaci hluku. Je tam krásně vidět, samozřejmě tam je to víc klepe, tam ta dálnice dělá vlastně ten větší král. Tahle ta vizualizace je překvapivě, možná pro vás poznáte, z čeho to je. To je z Excelu. Takže když si tady dáte mapy, tak to můžete dát i v Excelu. Tak. Vaše dotazy? Já bych měl výhradný vizualizaci. To chápu. chápu. Protože mi přijde, že když je to jako liniová věc, tak jako tím, že se z toho dělají tady tyhle ty kouličky, že to je zavádějící. Tohle z toho takhle. Samozřejmě... Ne, já samozřejmě, moje ksichty nad Excelem jsou víceméně, aby se neřešilo. Ale ta forma mi nepřijde. Tohle to jsou... Verte to, že tohle to byly dělané vizualizace, řekněme, do populárně naučeného článku. Aby to bylo hezký. Tak, ještě nějaké dotazy? Hardware třeba si co? Mě by zajímalo, ale stejným způsobem, jako to je s tím telefonem, já to můžu propojit klidně třeba s maťasem, že jo? No jasně, to vám můžu ukázat.